Ahoj, děti, podíváme se na stranu 40. Odčítání dvojciferných čísel s přechodem přes základ 10 máme vysvětleno na úvodním žlutém rámečku. Je zde vysvětlen příklad s rozkladem znázornění na číselné ose a znázornění pomocí peněz. Pojďme se podívat na video, které nám to přiblíží. Tak, číselná osa a budeme počítat 73 minus 45. 73. Vyhledáme na číselné ose, ano, minus 45. Dělíme 45 na desítky a jednotky. Rozdělili jsme to na 45. Předpokládám ze svých zkušeností, že nyní budeme postupně od čísla 73 odčítat nejdříve ty desítky a potom ještě jednotky. Mám pravdu, je to tak? Tak jsem zvědav. 73, ano, nejdříve minus, de, minus 40. Potom ještě minus 5. Takže 73 minus 40. Minus 10, 20, 20, 30, 40. Tak, 73 minus 40 rovná se 33. Minus 5. Aha, tady vidíte, to je ten přechod přes desítku. Do deseti 3 a ještě přes desítku 2, protože odčítáme 5. To mě k něčemu. Připomíná. A jo, 13 bez 5 rovná se 8, takže 33 bez pětí rovná se 28. Takže jsme si to ukázali s rozkladem a teďka na penězích. 73, takže 7 desítek, 3 jednotky. 73 minus 45. Ale pozor, co se to tady děje? tady se rozměňuje jedna desítka, deseti koruna za deset jednotek. Takže já mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 celých deseti korun, 60, jednu rozměněnou deseti korunu, to je 70, 73. Proč se to rozměnilo? No uvidíme. Tak, minus 45, minus 4 desítky, to je v pořádku. Aha, minus 5, já bych, nem, kdybych měl 73 sedmdesítek, tak bych nemohl odebrat všech pět, mohl bych odebrat jenom 3. takže abych ještě mohl odebrat ty dvě, tak jsem si musel tu jednu desítku rozložit. Teď už to vím. Takže mně zbylo 10, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je to tak. 73 minus 45 rovná se... 28. Takže rekapitulace: 73 minus 45 můžu vypočítat tak, že menšitele rozdělím na desítky a jednotky, 73 bez 40, potom bez 5, vypočítám 28. Mohu si to ukázat na číselné ose, abych se přesvědčil. No a peníze mě mohou pomoci také. Tak a jdeme se podívat na první cvičení které si vypočítáme, ale nejdříve přečteme zadání. Vypočítejte a zakroužkujte liché rozdíly. Liché rozdíly. Co to je? Liché rozdíly. Kdo mi to? Víte to někdo? Co to je lichý? Liché číslo, ano, už to slyším, má na konci jedničku, trojku, pětku, sedmičku nebo devítku a rozdíl? Ano, to je výsledek očítání, takže to budeme hledat u všech výsledků. Tak jdeme na to. 90 minus 80 rovná se 10, výborně. 93 minus 80, takže odčítáme jenom ty desítky, takže to bude 13. No, a nyní 93 minus 86 pěkně s rozkladem. 93 menšenec minus 86 menšitel, 93. Teďka rozklad minus 80 minus 6. Tak, a postupně odečteme. 93 minus 80, to jsme počítali tady, to je 13. A ještě odečteme ty jednotky, 13 minus 6 rovná se kolik? To je, ano, 7, výborně. Tak, jdeme dál, druhý sloupeček, 50 minus 40, no vy jste rychlí, 10. 51 minus 40, 11. No a 51 minus 44 vypočítáme ještě jednou s rozkladem. Minus 44 rovná se 51. Rozložíme jak? Ano, minus 40, minus 4. Takže počítám 51, minus 40, 11, minus 4 rovná se opět 7. Tak, jdeme, nejdeme na řešení. Teďka ty liché rozdíly. Takže rozdíly, to si všechno to, co jsme vypočítali. Výsledky odčítání a liché musí tam mít jedničku, trojku, pětku, sedmičku nebo devítku. Takže tady je nula, tak to není liché. Co to je? Aha, to je sudé, ano. Takže tady je liché číslo, tady je liché číslo, tady je liché číslo a tady je liché číslo. Je to tak? Aha. Je to tak, máme to správně. No tak dopočítejte ještě sloupeček C a D a já si myslím, že budete mít dobrý základ do odčítání dvojciferných čísel s přechodem přes základ 10.